Zdarec u další lekce brněnského Hantecu. Zdarec jak svině. V dnešní lekci si přiblížíme jednu z významných brněnských částí, která byla dříve samostatným královským městem. A kterou myslíte? König. Myslíte Krpole? Ano, řeč bude o Králově poli. No, první obyvatelé Králova pole se datují už do doby kamenné, tedy před 5000 lety. A z té doby se tu našly také různé fragmenty a plno keramiky. Správně, a z doby bronzové se tu našel hrob mladé dívky, která byla ozdobena bronzovými klenoty. Přesně tak. Na přelomu 8. a 9. století zde Slované založili osadu, která jako jedna z mála přečkala i zánik Velkomoravské říše a existovala až do 11. století. Takže oproti civilizovanému světu máte sklus 100 až 200 let, takže jaký letopočet vlastně teď počítáte, když jste se na tu dobu světu ztratili? Já myslím, že můžete být bez obav. Letopočet máme úplně stejný jako zbytek civilizovaného světa. A díky Königu, Králově poli, si Brňané opět můžou zaspívat svoji starou hymnu. Vzhůru Brno! To mi teda vysvětlete. Vysvětlím, ale někde v teple. A probereme při té příležitosti i další část slovíček této lekce. Teple, tam sklus nějaký bude, protože nemají ani rukavice. Ale máme beranice. Flinta. Zbrojovka, poté boby, dnes první FC Brno. Fokač. Sudí. Zaříznout. Záměrně překazit, zničit. Haxny. Nohy. Fusec. Fotbal. Kantna. Roh nebo hrana. Fouknout. Vystřelit. König. Královo pole nebo Krpole. A jak je to vlastně s tím vzhůru Brno? To je něco jako budíček. No, jak kdy. Někdy je to oslavný chorál a jindy zase charakter popěvku doopravdy zvýrazňuje prosbu, aby už se v Brně někdo probral a začal něco dělat. To je zajímavé. A tady jsme opět u bohaté mnohovýznamovosti Hanteců. Ano, jestli vám stačí takhle stručná odpověď. A jak rodilý Brňan pozná, kdy se tímto popěvkem slaví a kdy se tím budí? No podle skóre. Podle skóre? To je jako neoficiální brněnská hymna? No spíš neoficiální brněnská sportovní hymna. A tak. A já jsem si říkal, že ji neznám ani z dob federace. Není divu. Stejně by z ní zbyla zase jenom pauza. Myslíte? Přece by nikdo z Cajzlu nedovolil, aby mezi dvěma neradostnými událostmi, jako je řešení bytové otázky v Čechách a předpověď špatného počasí v Tatrách, zazněl prosluněný chorál Vzhůru Brno! Vy to zpíváte, jak kdybyste šel v davu na fotbálek za Lužanky! Chlapče zlatý, Baníku neznali. Dnes už se nechodí na fotbal. Hantec jsem se říká, na Fusec, za Lužánky, ale jsem do Königu, na první FC Brno. No dobrá, Krpole žije sportem, ale co je se zbytkem kulturního vyžití? Najdete tu vše, na co si vzpomenete. Pořádají se tu plesy, koncerty, chodí se sem na divadlo a sídlí zde také velká spousta převážně sportovních klubů. To je nádhera. A víte co? Půjdeme teď na zbytek slovíček. Jo, a pak z nich něco ufachčíme. Hodit špíz. Podívat se. Vylifrovat. Vyhodit. Maník. Muž. Fišla. Ryba. Čuchtánik. Pivo s nejvyšším poměrem. Cena? Stupeň projímavosti. Špíl. Divadelní i sportovní hra. Šlajfnout. Zabrzdit, zastavit. Vygruntovat kér. Vyčistit, uklidit byt. Zdarek svině, čau. Jednou čoktánka, prosím tě. Zdarec. Valíš hodit špíz na Fusec? Tak hoď cícnu a... No, vylopnu pár čochtánků, zgomnu nějaký fiky a bude... No gomni na toho Maníka, to je balda. No Fokač ho má vyzlutit a vylifrovat z placu. No jasňačka, ale to ne. Fachči jakože negome. Kdyby to udělal Maník z Flinty,
Už by valil. Díky. No jasňačka, v tom na zichr zase lítají fíšle. Fíšle? No zichr. No tak, flinta, valíme! Jedu, Brno! Zůru, Brno! Jo, se na to nemůžu bohomat. Rozumíš, ten špíl rozjedou celkem super, jako jo, Tomáš. Parádičky, flintičky, fligničky, jo, ale jak se to dostane do toho vápniska, tak to je trága. No ale tu nejde o to, že endůvky jsou trága, rozumíš? To stačí jenom v tom vápnisku, jako to šlajfnout. Potom to hodíš zlevý, haxný napravo, golman z toho bude šprajcle a pak to fokneš rovnou do kantu, ne? Teď jsme to... No ale tak oni budou opakovat, já toho fíka musím golmnout, jinak si vloju. Fík neopakuj ho, špil valí dál. Her, najsi čochtání, musím valit s pískem. Jo, já taky. Zase fík, co? No fík. Celou dobu gomeme na bednu a fíky jsou pasový. A jen co odmazneme palí, flinta vede. No o, o. Píské, konec, píské, konec, píské, jo, flinta vyhrála, je to v OK-u, co je, žádný radovanec. Ale moja raketa, vždycky chce, aby ti pak v kéru ty fíky přehrál. Pre je to lochec jak svině, jenomže já jsem žádné fík nezgoml. Víš, co si bude myslet? Že jsem místo na fusecu byl za babáčama. Tam je dneska zase vyžlutí. To bude můra. Nic. Valím. Za trest budu muset gruntovat kér. Hele, vem to na sebe, jo? Zdar. Zdar jak svíň, ale jak vem to na sebe? Nezbývá už popřát nic jiného, než aby ten váš mančaft byl co nejlepší, ať už je z jakéhokoliv sportovního odvětví a dělal radost vám i vašim manželkám, protože se s nimi jistě rádi dělíte o své sportovní zážitky. Vzhůru Brno. Zdar jak svině. Z betálního štatlu.